Protože jako hrát tady... Co se stalo? Co to bylo? Je tu další díl ze série Farming Simulator 22 Poslední kolonie. Čau čau čau, já jsem Sedeček 11 z Gamekeeper, se vítám vás u nového videjka a jdeme na to. Farming Simulator 25 si můžeš předobět na pomocí odkazu pod tímto videem. Podpoříš tím další tvorbu na tomhletom kanále a navíc tím i k základní verzi získáš speciální zlatý New Holland CR 11. Tak, dobře, můžeme dát zase pohled z první osoby, proč ne? Tak. Tady to koukám naplněný tak podobně oboje. Já to zkusím tady. Tak, hele, víte, co musíme vymyslet nutně? Musíme vymyslet, jak to uděláme se serverem, jakoby s tím, jak to poběží. Jako mimo streamy. Protože jako hrát tady... Co se stalo? Co to bylo? Já teď vůbec nevím, co se stalo právě. Můžete mi vysvětlit, co to bylo? Oni prostě najednou odlítli nějaký balíky, co to bylo? Ok, vůbec jsem to nepochopil. A skoro jsem to ani nepostřehl, co se vlastně stalo. Ale prostě nějaký random balíky najednou odlítli někam, mi přišlo. Nevím. Jo, ne, počkej, nebo on odletěl nějaký stroj, ne, já nevím, já prostě najednou něco, najednou rychle to odlítlo, pozri se na mapu. Jo, tady. Teleskopický manipulátor najednou odletěl sem. Z nějakého zádního důvodu. Dívejte, co se tam stalo. To prostě odlítlo úplně. Nepobírám. Jak? Jak? Nevím. Najednou se to splašilo prostě celý komplet. Tak chvále, tady pohled. Přímo. Co se stalo? Prostě v pohodě jel. Nic se neděje. Krásně klidná práce. Aha, ok, dobře. On se tam vyhodil ten balík zrovna opravdu v tom místě, no tak to je fakt super. Hezký, hezký. Moc hezký. Tak, já se skvěle podívám, kolik tam je balíků. Víte, co já udělám? Já tam přeparkuju ten autobus, aby jsme tam mohli potom jednoduše vždycky skočit do něj a podívat se tam, protože ono totiž se tam nemůžu normálně portnout na ty body. Ale obečka, já bych tam možná mohl položit něco, co se bude dát portnout, to by taky šlo. Čeká, tohle ještě dovložím. Já tam přejdu tím autobusem. No to tady musím dovložit. A ten autobus tam můžeme potom vždycky pojít. Nebo tam, ne počkej, já tam se běhnu tím koněm, to je nejlepší nápad. Jo, a na to, tím se tam pak můžeme dostat, ať ten autobus si nepřeblokujeme, to bude dobrý nápad určitě. Bude velmi kvalitní nápad. Tam je barák. To právě nechci, aby nikdo nemohl dávat spánek. Protože on pak kdokoliv by mohl dát spánek. To je to stejný jako v třetí sérii, že baráky se spánkovýma budama budeme stavět za město vždycky. Teda počkej, to bych vlastně mohl postavit za město i tak tu rohošku, no to je jedno. A pak nevím zase vlastně, jestli by se tam dalo portnout. No to je jedno, já tam doběhnu koněm. Možná potrvá tři dny, ale to nevadí. Tak já vždycky poběhnu s koněm, ale pak se musím vrátit do toho traktoru, protože abyste tady nemuseli čekat. 4 hodiny. Autobus už tam je. Ah, ok, tak pohoda. Tak v tom případě pohoda. Kam chceš ty kosačky dát? Hele, klidně k tý... Když on tam se bude stavit farma, tak to asi není úplně rozumný. Hele, já bych nechal ty sekačky tadyhle. Někde tadyhle, zatím podél té cesty. Teda, počkat, sorry. Ne tadyhle, ale tadyhle. Aby to nebylo jako na téhle straně cesty, ale jakoby za cestou. Protože tady budeme, že jo, ještě dělat pole a tak, ale tadyhle, jakoby na tomhle pozemku, nebo tady podél té cesty se to zatím může nechat, protože asi bych neparkoval tu techniku tady, protože tady pak budeme stavit farmu, tak to nemusíme přeparkovávat, ať to máme jenom blízko. Podíváme se, jestli tam není nějaký list na balíky, který by ještě byl jako, který by stál za to, ale tady jsou všechno 125, no. Jediný 150 s ovíječkou jsou tyhle, podle mě. Ne, počkej, tyhle taky.
Tak můžeme použít i tyhle teoreticky. Protože ty jsme ještě moc taky nepoužívali, to jsou ty, co přibyli v updateu. Takže jednu z tohohle můžeme klidně vzít, no. Nebo obě, respektive možná, no. Koupil bych obě jak balíčkovačky do sbíráky. Nebo se dá koupit ještě ten Kovil tenhle, on stojí teda 6,5 mega, jo, ale... Jako dal by se koupit ještě jeden tenhle a dva sbíráky, no, taky by to šlo. Tak jo, hele, když už děláme tyhle ty, tak to nebudem komplikovat a uděláme to takhle, no. Tak dobře, tak s otáčením dám zase jinou barvu, já tady dáme tady zelenou, snad se to nestratí na té louce. Budeme muset trošku brzdit s těma financema, což asi jsem měl říct, no, aby nám to vyšlo jako na tu další techniku potom taky. Jako máme peněžně ještě dost, ale musíme počítat s tím, že budeme muset nakoupit ještě kombajny a nějaký další vybavení, takže... Musíme nějak rozumně, no. Silážní aditivum, ty vole, to je zase potřeba silážní aditivum, jo, tak jo. Tyhle, ono by bylo super si koupit bioplinku, ale já nevím, jestli je to reálný. Jak moc je reálný si postavit bioplinku potom? Ale ono by to bylo jako fakt super, jo, ale... Tím jsme mohli jako docela dost vydělat, ale... Záleží, no. My tady máme tu modulární bioplinku, takže ona by se dal udělat jenom nějaký základ a pak to postupně rozšiřovat. Tyhle, tady je to taky jako spousta těch výroben a tak. Já bych si teda musel připomenout, jak to bylo tam udělaný vlastně, ale... To bych se na to musel podívat, protože já už bych si to asi ani nespomněl, jak to tam bylo. Já, ale to byl prostě jeden z těch fermenterů, myslím, že. A oni jsou různý velikosti. No, takže nějak, jako nějak by to, ale uvidíme, ono zase tam toho hodně, takže zase mít úplně malou bioplinku bylo trošku blbý, no. Byla tady ještě tráva vůbec? Vypadá jako, že už tady nic není skoro. Tady je hranice pozemku asi. A nějaký drobný tady budou možná ještě. Kde má je tady? Jo, a ona je ještě posekaná i tam na druhé straně možná tráva, co? To bude celá série okosení trávy? Ne, ani náhodou. Jenom jsme si říkali, že to posekáme... než tady uděláme pole, protože by byla škoda zaorat tu trávu, když ji můžeme posekat a... Udělat z toho senáže tady ve velkým, že jo. Že se nám to jako docela vyplatí. Tyjo, tady už není nic, to vypadá, že za chvilku bude moci dělat konečně to pole možná. Ale já si myslím, že ještě někde tráva bude na té druhé straně možná. A pak teda tady samozřejmě ještě. Ale to je dobře, že to sekáte i tady, protože tam pak budeme stavět tu farmu. Tak se to aspoň teďka jako využije. To je nějaký drobný ještě kusy trávy. Ale už tady vypadá, že tady nějak nic už není, koukám. Jako žádná tráva. Možná... Na té... Ještě druhé straně by maximálně mohlo něco být. Ale nevím, jestli jsme to tam už nesezbírali všechno.
Já to kontrolně projedu. Ne, počkej, já se podívám to, to bude lepší, ať tam nejezdím zbytečně, já se podívám ve stavebním režimu. Tady je kousíček. A jako když někdy bude nějaký malý zbyteček, tak to klidně může zůstat. Jo, počkej, to už jsem nějak daleko, ne? To tady nic není, takže podle mě to už máme sezbíraný tady. Tady je maximálně zbytečky, no tak já jedu za most, tam je to hodně teďka. Tak, tady docela se velkým akationám ty sklady možná nebudou stačit ani. Jako uvidíme, ale možná se dostane, no. Co ta hala někam? Když já nemám ještě, já bych tu halu tady dal moc rád, že já ještě nemám vůbec rozmyšlený, jak to tady bude postavený, tak ji nechci stavět jako teď, když ještě nevíme vůbec, jak to bude postavený tady, no. A nebo ji prostě někam hodit a jako stejně se to bude nějak postupně budovat, tak se to pak podle toho vymyslí, jako teoreticky se to jako dá, no. Jako šlo by postavit tuhle halu takhle, někde tady, můžeme to jako zkusit, tak jako možná bychom mohli, no. Já zvažuji, jak to prostorově vymyslet, ale jako hodně teoreticky. Dala by se tahle hala postavit sem, tahle část nechat na bioplinku a pak tam dál stavět jako haly pro stroje a všechny takovýhle věci. Hele, víte co, já to tady prostě postavím, podíváme se na to, kdyby se nám to nelíbilo, tak to prostě zboříme, ono se to dá refundnout, ta budova naštěstí, tak to bude asi nejlepší. Nechám tady malinkou prostor od té cesty. Tak a schválně, jak to vypadá, ta hala. Tyhle nebyly tam barvy? Dobrý, nebyly, ok, v pohodě. Tak, jak ta hala vypadá? Působí to použitelně? Nepostavil jsem tu halu bez... Ne, dobrý, je tady kapacita 1350. Okay, to by bylo asi docela dobrý, no. Akorát by mě zajímalo, kde se to jako budou objevovat ty balíky. Jo, já mám vyplý ty značky, aha, tak to bude ono. Jo, oni se tadyhle, sem se to vykládá. Ale nevím, ono se to objeví tady asi prostě. Jako asi, oni jsou ty průjezdy docela velký, ale hlavně se to dá projet skrz, takže by to asi bylo docela dobrý, zase to bude takový schovaný. Zkuste sem schválně dát nějaký balíky, jak to bude vypadat. Zjistím, Jirko, najet tady na ten prostor, jestli se tam vyhážou ty balíky. Uložiště již plné, co to mele? Jo, to byla zpráva z jiného asi. Jo, počkej, vlastně ono, ale počkej, to nemá kolizi. Ono tady z té strany to projet nepůjde. Ale tady hlavně teda jako schod takhle, ale tak z téhle strany stejně samozřejmě nebude. A ono to nemá kolizi, takže se to dá projet, ale myslím si, že ve finále bude nejlepší jezdit tudy, jakoby. A budeme potřebovat spavnout ty. Otevřít nabídku zásob, musíme to spavnout ty. Aspoň uvidíme, kam se to spavne. Jo, oni se spavnou takhle tady ty balíky. Ne, jaký sám, počkej. Jo, tady se spavnuli takhle. Jo, já nevím, ono je to jako dobrý, ale ono to bude trošku debilní. Že lepší by bylo, kdyby se to skládalo ven, ono je to jako zajímavý, ale ve finále se nejsem tak jistý, jestli to je vlastně tak dobrý. Ale přijde mi, že to bude pěkně takový na dvě věci tady. Asi bych se na tu halu zatím vykašlal. Tohle reálně je možná nejlepší, to je prostě na 1000 balíků a dá se tam krásně dostat. Hele, víte, co bych možná udělal? Já bych tuhle halu postavil klidně, ale postavil bych tu prázdnou, že tam třeba budeme schovávat nějaký techniku nebo věci nebo něco, ale že tu halu jako můžeme použít, ale ne na tohle. A tady si radši dáme třeba tadyhle ten sklad, který jako reálně je podle mě praktičtější o dost, docela, no. Tohle je v pohodě, ne? To by nemělo ničem vodit. To tam právě bude docela přístupný, v podstatě stejný jak tohle, akorát je tam střecha, tak to aspoň vypadá trošku jako, že to je malinko jako víc v pohodě. Víte co? Švihneme tady prostě další, ať se hlavně nečeká teďka. A pak při té stavbě se to nějak vymyslí ještě jinak, ale já tady teď prostě švihnu tohle ještě. Pěkně, no. Se jí projíždím. A tohle je cool, protože my doslova můžeme prostě jet všichni hromadně na vleku takhle. Tohle má ve farmingu by prostě nešlo, ale... Ale díky tomu modu to prostě zázračně jde, což je cool. Pak ani doslova nepotřebujeme nějaký jako mod na pasažéry, protože si tam prostě vylezem na vlečku a můžem tam sedět krásně. Ty vole, ono to je úplně slazený s tím vlekem barevně ty balíky. Tak. Čekej. Co jsem to udělal? Počkej, to bylo hodně divný. Já jsem vystoupil a vrátil jsem se tím zpátky, zajímavý. Jednou se dostanu na řadu možná. Koukně na typu, jo, to můžeme zatím kouknout. Tohle. Tak určitě. Nebo 10,5 metrů, to bude skvělá manipulace s tím v kor po tom obvodu. Jako můžeme dát tady ty 3,5 metru, no.
Jako na ty obvody to bude asi nejlepší, jo. Jako šlo by nějaký z těhle, jo. Když ono, koukám, že těch 220 koní, že to potřebuje, to bude takový víc univerzální pro všechny. Tak budem kupovat asi ty 3,5 opravdu, no. Jako, jako pro nějaký traktor by se zvládlo vzít i ten Lemken, ale necháme asi ty 3,5. Kamo, víc rozbít v obchodě se třeba nechceš. Prej chce, dobrý, no. Jasně. Jo, úplně se to dobuguje třeba. To tam dávat nebudem. Počkej. To tam úplně dobuguje totálně. Super. Kolik je zatím 4, to asi jako můžem, no. Tak. Můžete když tak klidně ty pluji třeba navozit jako k tomu prostoru, akorát počkejte ještě s tím. S tou orbou na mě pak. Já tady jenom switchnu ty traktory. Když už. Je tady má taky hezky udělaný panel. GPS tam asi nebude, ale vypadá to pěkně. Tak. Já jenom takový rychlý change tady. To musím zase zapnout, že? Čekaj, zapnout. Asi dobrý. Jo, my vlastně máme tady ten mod, že můžeme vykládat nedokončený balíky, to i tady u toho koukám jde. To je jako hodně šikovná věc. Vlastně mě tak napadá, jestli to teda nemá nějak v sobě custom, tak tady u těchhle z těch lisů, když nemáte ten mod na ty nedokončený, když on vlastně ten balík zůstane vevnitř, vlastně to je v pohodě, tak nic, to je vlastně v pohodě. To vlastně není, že by se to nešlo složit, jako balík tam zůstat může a jde to složit i tak. Čili ukazuje tam vůbec něco, ne, to je jenom fakt statická textura, aha, tak to neukazuje vůbec nic. Počkej, teplotu to ukazuje aspoň, ale rychlost ku podivu ne, je zajímavý. Jo, počkej, to je rychlost tachometru, to je vlastně ten tempomat. Tak, tenhle list na balíky jsem koupil zbytečně, koukám, to zatím nikdo tady nepoužil, ale ono se to hele, ono se to pak hodit bude, protože určitě bude situace, kdy budeme chtít dělat balíky a nebudeme chtít používat ty stacionární od Covilu, takže se tak hodí. Já to vezmu aspoň s kratkou tady. Teoreticky. Tak, bude dobrý, aby jsme nechali trošku od té cesty dál, to je trošku tam prostor, jako by to nebylo úplně narvaný na tu cestu. Myslím, že to pole teda nebude mít hranatej tvar. Ale aspoň to bude zajímavější. Jo, tam jak stojíš, možná jo, no, tak bacha. Jsme asi mohli tady nějak. To by asi mohlo tak nějak být. Tak já to vezmu. To vezmu někde tady. Tak. Počkej, já zapnu, počkej, jak to udělám, já si zapnu GPSku na to. Počkej, na nějaký ty, počkej, já si to musím. Já to udělám tak, že zobrazí vodítka a ale to jsem nechtěl, tak. Jo, aha, tak to tady nedá nula. Pff. Ještě jen pluch. Já myslím, že to stačí, ne? Zase ať tam je kdo dělat, aby mohli, aby tam bylo lidi na tu trávu. Počkej, jak já to dám? Takhle. Nastaví B, dobrý. Počkej, co to je úplně jiný? Vůbec nesedí, ne? To co je za... Nemusím dát, počkej, uchopit. Vypnu to. To nepomůže, co? Ono to podle mě nemůže být takhle napřesno asi, že? Že to vždycky udělá nějakou volovinu. Vypni to a nastav znova. Jo, takhle, vypnu tohleto a nastavit znova takhle ty body. Ok, zkusíme. Jo, už je to dobrý. Bych dal nějaký úhel. Pozdě. Ono hlavně ten úhel nesedí prostě, protože třeba 90 to, 90 tam hodí to, co šísku traktoru. To bych taky mohl dát, ono se to asi, proč jsem to dával, ono se to asi resetlo, či co. Tak snad se to dalo dobře teďka. Ne, teď to udělá úplnou volovinu, to jsem já neměl. Teď se na to povede navázat i velkou otázku. Tu jsem měl dojet tak, co jsem neměl říkat, bych to prostě dojel. Tak. Víde to? Asi jo. Ne, je to šouplivo jedno podle mě, ale tak to už je jedno no. Tady to stejně vezmeme asi takhle od ruky. A mi se vždycky líbí tahle ta část, když tady jako vyloženě zakládáme to pole a musíme to pro mě zorát a pak se tady přetvoří ta krajina. Tak, tady to nechám. Počkej, teď dám víc takhle. Ať je tady fakt prostor, nemusí se rvát potom technikou mezi stromy. Rozšířit se to dá když tak vždycky. Až tak se to dá douhladit potom i to. Až tak se to dá pak douhladit i ve stavebním režimu, kdyby jsme chtěli. Ale tady to fakt nemá vůbec smysl použít GPSku na tohle. Už to je všude zaoblený. Tak a tady si taky chci nechat trošku odstup, ať jakoby to není za chvilku zaplavený tady. Jo, někdo jste udělal nějak čaru tady až moc k té cestě, ne? Že jste začali někde, ale tak já to umažu, když tak.
Tak, já to dám takhle, ty vole, prosím, no ale jo, tak uděláme takovouhle hranu tady. Tak tím pádem to tady vyšlo dobře vlastně. Jsem to možná původně jako by měl jinak tady propočítaný, ale to je detail tady krásně. Dám tenhle ten kousek. A můžete klidně pokračovat v té orbě prostě v tom prostředku. Tak a já sjedu ještě schválně dodatečně na ten jeden úsek, kde jsem si říkal, že to je takový debilní. To bylo tady, ne, podle mě. Ať to je víc zároveň s tou cestou tady. No to bylo podle... Ne, počkej, to je docela za... Ne, není, tady to vlastně jde tak trošku shaderem od té cesty. Jo, takhle by to možná šlo. Ok, zkusím to vzít tudy takhle. O, dobrý. Ne, ty vole, to se přibližuje k té cestě moc. To není zas tak dobrý, jak jsem původně myslel. A jo, to bude asi dobrý. Dejme tomu. Proč jde úplně random? To je tam bylo asi to, jo, on je tam úplně křivej terén. Aha, to je skvělý, no. Kdybych se na to vybodnul na tomhle místě, bývá, on to tam je takový trošku dodělaný kvůli té cestě, ale tady už je to dobrý, no. Tak dejme tomu. Já to tady takhle nějak jako zarovnám. Rádo by zarovnám. Tak jo, já myslím, že už to bude dobrý takhle. Super. Tak já si dám taky tu GPSku, jsem si tam mohl dát závaží, co to jsem sám mohl. Co to tady si za GPSky, počkat, já tady dám akorát toto. Počkej, jak to bylo vlastně s tím otáčením pluhu s tou GPSkou? Já už nevím, jestli se to otočilo samo, asi jo, tady asi v pohodě. To jenom záleží, jak mi člověk to prozvěděl, to otočení a to tady vlastně ani není, takže dobrý. Já tady se to nemusím. No to je super, jako aspoň, teď bude aspoň dobrý, že tady je ta GPSka, protože to nebude až tak v háji. Akorát nesmí se tu lagnout zrovna na konci pole, to by bylo docela blbý, a tak nejhorším se to prostě nějak zahladí, no. Tak, dobrý. Precizně uhnul, skoro precizně jsem uhnul. Jo, a pole skoro hotové. Skoro. S tím ještě pár těch drobných vynechávek a bude to úplně akorát, bych řekl. Tak dobrý, ale máme zoráno. Začneme dělat další pole podle toho mého obrázku. Já to spíš bych asi udělal víc, jako by tady rovně možná. Jakože takhle a možná tady po hranici pozemku prostě takhle. A pak se uvidí. No možná takhle bych to udělal. Aspoň tam bude nějaká rovina někde. Což je vlastně zrovna tam, kde jsme. Nebo počkej, je to tam, kde jsme? Jo, je to tam, kde jsme. No, to by možná šlo. Tyve, já vždycky nevidím z těch ikon, jak jsme tam přes sebe, já nevidím, která zase ikona je moje do háje. Počkej, já najdu někam úplně na random pryč, protože já chci být jakože na té čáře toho pozemku prostě, takhle. Jo, dobrý, tak takhle. A já začnu tady a ten kraj se potom domyslí nějak. Máš tam GPS nahranou? Pozdě. Používám tuhle GPS. Ale ono to je stejně jenom na ten kraj. A pak to vezmu na, to je spíš jako potom na ten prostředek. Ten kraj se stejně nějak udělá, jak to vyjde. Tady bude zajímavý to zaoblení. Musím to začít jakoby tak brzo, aby to nebylo divně v tom terénu. Tak já to nechám, já to začnu radši, čekaj, já tady to nechám zatím rovně. A radši s větším odstupem. To bych chtěl vidět vrstevnice tady. Tyhle, tady už to jde do kopce, tak já to začnu tady radši. Už tady to začnu radši otáčet, protože ať to tam potom v nějakým dokřivení, jako nemusíme potom hlavně, co se kombajnu týká, nějak řešit. Jak to znám, tak to pak by to zase vynechalo. Já si to prostě otočím takhle. Klidně. Takhle. Dejme tomu. Tak ono to nebude jako hranatý pole takhle, ale jako tady to bude muset být zaoblený samozřejmě. Ono to teda tady koukám taky není úplně rovný, a tak ono to nebude úplně ideálně rovný, že jo, to jenom spíš šlo o ten
o to zaoblení už na té hranice pozemku. Ale ty hranice pozemku jsou udělané docela dobře. Protože to je nejlepší, že takhle jakoby, trošku jakoby udělané takhle jako hory. Tady už to budu muset udělat na volno. Čili tady vlastně můžeme dát teoreticky, počkat, já tady zkusím radši dát kurz. No to můžu vlastně pak otočit. Vlastně pravda, že to nemusím se tam 4 hodiny zjišťovat stupně, ale prostě tam pootáčím potom. Vyřešeno. Dobré, jo, super, Martin už dělá tuhle stranu. Tak, to nebude dobrý pole. Jo, počkej, ale aby nám to vyšlo tady. No to nevadí, on to tam nějak naváže. Se to tam nějak naváže. Proč je manipulátor řece? To je otázkou. Kdo ví? A aspoň se tam naváže to zaoblení nějak takhle. Proč ne? Tak. Budete mít zase personální vozidla? Jo, já bych byl určitě pro. Tak dobrý, hele. Takže vyznačená pole tu jsou. Takže když budete někdo chtít, tak můžete pokračovat v těch polích. V tomhle poli, ono to tady není vidět celý, protože se mi to nedosynchronizovalo, ale tady v tom poli a v tady tom poli můžete pokračovat. Řepku byste nestihli sklidit. Jakou řepku? Jakože tady, myslíš, to pole, tu pole jedna ignorujem, to tam je jako od začátku, ale to ignorujem. Tak, tady už je, koukám, zaparkovaná technika. Tady jsem zvědavý, jak se podaří potom udělat tu farmu. To jsem hodně zvědavý. Já myslím, že by to mohlo být fakt pěkný tady. Já tady dám aspoň 2 ty sklady třeba. Víte co, já dám 3. Myslíte, že stačí 3 teďka? Já jim to můžu povolit. Jo, tak kdyby někdo chtěl povolit tu orbu, tak jim to můžeš klidně povolit. Tak dobrý. Ale tak to máme tak akorát pro tuto chvíli, pro dnešní hraní první z této nové mulťák série. A čeká nás to i toho ještě věřím hodně, takže pro tento díl ze série Farming Simulator 22 poslední kolonie to bude všechno. Pokud se vám video líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud byste chtěli být informovaní o další tvorbě na kanále GameKeeper.cz, ať už to se týká Farming Simulatoru 22 a téhle série, tak samozřejmě i nadcházející série z Farming Simulatoru 25, tak si tady určitě hoďte odběr, ať vám neunikne žádná tvorba. No a v popisku videa máte všechny důležité odkazy na sociální sítě, na Twitch, kde živě streamu. Hráli jsme tam i takhle tu sérii multiplayerovou, budeme tam hrát určitě i multiplayer Farming Simulatoru 25. No a dále máte v popisku i třeba odkaz, kde se můžete předobědnat nadcházející Farming Simulator 25 a podpořit tím další tvorbu, anebo taky samozřejmě v popisku videa najdete odkaz na náš GameKeeper.cz e-shop, kde najdete náš merch. Můžete podpořit tvorbu taky pomocí YouTube členství. Děkuji vám všem za sledování tohoto videa. Mějte se a čau.